Aloha, děloha, dámy a pánové, já si tam Leoše videa takový jako dost nevšední a dost, co jsem vlastně ani vůbec neměl v plánu točit. Myslel jsem ze začátku, že vám to jen řeknu třeba před videem nebo tak, ale pak mi to jako přišlo dost blbý, protože chci vám poděkovat. Chtěl jsem vám vlastně poděkovat takhle třeba před videem, že bych natáčel Alíkou poradnu, nějak bych to shrnul v minutě a šel dál, ale přijde mi to blbý, protože jsme překročili 10 000 odběratel. Úplně šíleným způsobem, že už jsme skoro na 13 tisíc, možná když už to vydávám, máme 14, já fakt nevím, díky moc, já nechápu to, nechápu, co se děje poslední týden, dva. A jo, je to extrémní motivace, je to extrémní motivace. Měl jsem v plánu natáčet nějaký speciál nebo tak něco, ale za 10 tisíc odběratelů jsem měl plánu natáčet speciál, ale nějakým způsobem se to stalo všechno tak rychle, že začal jsem nad tím přemýšlet, když jsem měl 5 000 odběratel, co bych tak mohl udělat, pokud bych dosáhl 10 000. A najednou takhle a mám 12 600, tak hej, myslím, že jsem trošku pozadu, jo, tak aspoň tímhle s tím videem vám chci extrémně poděkovat. Chci říct, že jako plánuju nový série, jako teďka jsme rozjeli lifehacky, který se vám očividně líbí, jo, mají více jak 400%, normálně o 400% víc zhlédnutí než jako normální video, jo, tak díky moc. Lifehacky mám v plánu pokračovat v těch úkolech, které jste mi zadávali, jenom teď, jak není hezký počasí, tak to musím nějak uspůsobit na to, abych to mohl dělat hlavně doma. Tak to. Alíkova poradna určitě jednou za 2-3 týdny, klasika, občas a reakce na TikToky taky zůstává. Uvidíme, jak často. A ještě mám v plánu pro vás nějaký další nové věci, tak uvidíme. Myslím si, že se vám to bude líbit. Když sledujte můj Instagram, kde jako budete mít takovou většinou hlasování, jestli to chcete, nechcete, tak tam určitě sledujte. Reálně jako, já měl týden zpátky o 7 000 odběratelů míň, jo? Já jsem z toho fakt mimo ještě, jo? Sorry. Ale je to extrémní motivace a posouvá mě to dál. Třeba jen tak pro zajímavost, tak za tenhle sem měsíc máme 600 tisíc zhlédnutí, jo? The fuck? What's going on? Takže jen jako tak pro zajímavost. Kámo, počkej, já nevím, jak si teďka to bude s přepálením toho světla, ale sami vidíte v pohodě, jo? Natáčím mi kokot na prakticky proti oknu. Jen jsem vám takhle chtěl poděkovat, nevím ani jestli na tohle video třeba někdo koukne, podle mě na to kouknu takový ty skalní fans. Díky moc, jako jo, kdo na tohle koukáte, protože nebude tohle to video mít asi nějaký převratný views. Nebo se pletu, co já vím. Ale chtěl bych vám jen říct, že mě to extrémně motivuje, jak už poslední dobou vaše komentáře, lajky, všechno, jo, celkově. Vaše odezva, ty čísla, jako to je. Říká se, že jakoby YouTuber by neměl koukat na čísla, ale jasně, mě samotného tvorba extrémně baví. Tvořit nějaký content, ale když vidíte, že se to té tvorbě daří, jo, ohledně čísel, feedbacku, co vám posílají lidi, tak je to ještě, to je nejlepší motivace podle mě, která může být, jo, pro youtubera. Ať si říká každý, co chce, ale je to tak, čísla prostě jsou největší motivace a já jsem toho asi teďka důkaz. Takže jedeme naplno. Jo, ještě poslední věc, co jsem vám chtěl nějak tak říct, bude to asi video tohle, co bude kratší, ale nebojte, v pondělí už se máte na co těšit. Můžu, hele, pro ty, co jste tady, tak vám to nalíkuju, bude video s bráchou, jo? Říkali jste si o to furt, jak na TikToku, nebo v komentářích na YouTube někde, třeba když jsem na ní natáčel prank, chtěli jste video s bráchou, v pondělí by mělo být ready. takže to je jedna věc, co jsem chtěl říct, a druhá, že se ptáte na merch. Já jsem ho sliboval, že jsem řekl tak 6 až 10 tisíc, až bude, že bych mohl udělat ten merch. Najednou vás tu je 13 tisíc, tak jo, chtěl bych začít dělat nějak merch, mám vymyšlený prakticky úplně všechno, jenom ho nemám vlastně kam dát a od koho vlastně nemám dodavatele nic, jo, protože já to nechci dělat stylem, že jako nějaká rychlokvaška, nebo jak to říct, že budu pod nějakou firmou, která mi to bude vyrábět a tohle, to chci si to udělat sám, chci mít vlastní e-shop a protlačit to víc tak jako přes limitované edice a hlavně, aby to byla jako značka. Nečekejte určitě, že budete mít můj obličej na tričku, jo? Bude to něco minimalistického. Třeba jak je tady. Oh shit, jo, co to je za bordel, kámo. Třeba jak je tady ta zmrzka, tak chci tady udělat Včko, jo? Nebo něco takového. Už jsme měli jednou takovýhle ten drop, kdo si to pamatuje, bylo to asi za 2,5 tisíce odběratelů, něco takového. Prodalo se tenkrát asi 28 kusů, takže
I tak to je extrém, díky moc. Jo, mám rád minimalistický styl, takže takový by pak podle toho byl merch, že abyste si ho dyškať mohli vzít i ven třeba do školy, ven prostě normálně, abyste ho mohli nosit, protože nemyslím si, že tady ho tričko budete nosit jen tak, jo, maximálně na tělocvik, jo, vy mladší, my starší už asi vůbec, jo. Takže to je jedna věc, jo, abyste prostě byli fakt stylový s tím merchem, takže to chce čas. Bude to limitovaný, jo, každý kus bude limitovaná edice prostě na určitý čas, nebudou kusy limitovaný, ale čas bude limitovaný vždycky na ten prodej, pak se to stopne a nebudou se vyrábět víc, ale to už předbíhám, jsem moc do detailu, ještě nemám ani e-shop, jo, hlavní věc je e-shop teďka pro mě. To už vám tady zatěžuju mýma věcma, který vás vůbec nemusí zajímat. No nic, ještě jednou bych vám chtěl poděkovat extrémně za podporu. Doufám, že porostem takhle, jak roste teďka, ještě nějakou dobu, nemyslím si, jako, že to bude asi jako takhle pořád, jo, ale díky moc, YouTube, co mě teďka doporučuješ, normálně. Mějte se krásně, lajkujte, komentujte, odebírejte, sledujte mě na ostatních sociálních sítích a slibuju, že už v pondělí normálně bude klasický video. Jinak, video, ptáte se furt, kdy bude video, na Instagram to tam mám furt. Video je každý pondělí a čtvrtek v 18.30, jo? Vždycky takhle. Mějte se krásně a zatím u vašeho videa. Ahoj, Joha. Já to se nemám kalet, ale vy mi dělali vynikat a zasadám se věmi kam a jdeme, ty jsem vyklikal. Skvělou bardu vidítal, životně hezky přivítal a teď jsem vyral jako digitál. Já.